je to Šubrejka a dneska to je Šubrejko z Minecraftu. Dneska je to lidi tady zase. Bohužel jsem zase ve vězení. Už jen kvůli tomu, že evidentně dáme asi budeme chtít vykrátit nějakou banku, protože tady zase máme samozřejmě našeho nějakého villagera, který se zase převlíknul za policajta, což je docela zajímavý, ale prej v této mapě půjdeme teda do vězení, což je paráda. Úžasný, vždycky jsem si přál být zase ve vězení, že jo, dlouho jsme tam nebyli, já to vím. Nicméně dneska se tam ale zase vrátíme, vím o tom, už jenom z toho důvodu, že tady prostě ta banka určitě bude chtít vykrát, ale OK. Jsem na to zvědavej, jak se z těho vězení dneska dostaneme, doufám, že se vám bude veliko líbit, nezapomeňte dát like, že bude samozřejmě 800 likeů jako vždycky pro nějakou takovouhle mapu. Dlouho jsme žádný takovýhle escape z mapy netočili, takže to bude vážně po dlouhý době taky paráda, takže asi tak. Jdeme se do toho pořádně vrnout a jdeme na to. Máme tady teda villagera, ten se nám teda vůbec nemluví, což je teda pěkně na prd, ale jdeme teda do banky. Dobrý den, pane. Nemůžu evidentně vůbec nic dělat, což je celkem zajímavý. Nemám nějaký věci u sebe, třeba náhodou nějaký něco na tajňačku. Koukám, že v inventáři nemáme teda vůbec nic, což je celkem škoda. Ale vůbec třeba jako nevím, co mám třeba teď jako dělat. Co dáme ten nápis banka? S tím nemůžu dělat vůbec nic. A co teď ten sápek? Ten mi nenabídne taky vůbec nic? Celkem divné toto, proč je to tady takové zvláštní? Tady určitě něco s tímhle tím budeme muset něco dělat. Hej, potřebuju nějaký lever nebo něco, jak se můžu dostat dozadu. A nebo. Wait for it, něco tam jako z té strany třeba náhodou. Ha, já to věděl, fakt tam něco je za ním, ty krásy, je tam za ním čestka, můžu si ji vzít? Počkej, vytáhni věci z té čestky. Otevři to. Kámo, otevři tu čestku. Yes! OK, bank key, mám klíč k bance, dobře, teď to dáme sem a nazdar, kámo. Čestka. A OK, money, prachy mám prachy, nice, máme prachy, aj. Chytnul nás evidentně asi ten, chytnul nás villager. OK, dobře, už jsme teda ve vězení, jak jsem teda plánoval, jsme teda krásně ve vězení, nevím proč tady máme sakra tady tu komůrku, ale je to docela zvláštní. Já ještě ale než se do toho vrnem, já si tady samozřejmě vypnu autojump, protože mě to tady vždycky triggeruje, to je vždycky nejhorší, co tady může být. A jdeme se teda do toho pořádně vrnout, hele, co tady teda máme? Teď koukám, že už evidentně asi budeme využívat takový ten novej, to shiftování daleko větší, víte co mám na mysli, co přidali v 1.14, což bude celkem parádní. You can sleep on during, jasně, nemůžeme mu tady spát, což je celkem škoda. Nevím, abych se přiznal, jak se máme dostat někam jinam, jako nemáme zase samozřejmě nic v inventáři, takže nemůžeme mu tady nic jako dělat. To je docela zajímavý, že jako fakt tady nemůžeme nic takhle dělat, jo. Zase si říkám jako VTF, co tady mám jako dělat? No. What? Aha. Aha, viděli jste to lidi? Tak to je celkem zajímavá věcička, dobře, tak tohle jsem třeba nečekal, že tady můžete utíkat takhle větrací šachtou. Takový dveře tady, ne, co to je, hej, a počkej, jak to mám otevřít? Jak to mám otevřít? To tady mám button, aha, to jsou ironové dveře, jasně, a... Dobře, máme tady nějaký nůžky, které nám teda pomůžou ničit všechny ty iron bary, což je celkem fajnový. Můžeme takhle zničit všechny iron bary a můžeme se dostat teda někam jinam, takže to bude paráda. Tady tohle prosím tě všechno zničit, čekáte, je divný, že teda těma nůžkama teda jako nehejbeme, to je celkem zvláštní, hej. Dobře, nemáme něco tady pod tím? Asi evidentně ne, tady teda asi nemůžeme nikam. Takže půjdeme asi tímhle tím směrem, si předpokládám. Nevím, kam se dostaneme, jsem celkem zvědavej. Doufám, že se konečně někam dostaneme, jakože nebudeme už takhle v tom vězení. Tady máme teda zase něco červeného a nějaká česká je tam. A, selký, dobře, zase klíč k naší celé, takže jo. What? Dobře, až teprve teďko máme uvítání, jo. Stuck in a prison, takhle se jmenuje ta mapa, by the way. Nice. Wow. Nás to portal pékami nám. To je hustý. A vy tady máte 3... Wow. Vy máte 3D žebřík, no tak to je hodně dobré. Dobře. Tady jsme si to teda otevřeli. Můžeme se teda kouknout i někam jinam. Jejda, taky divný zvuk. Dobře, jdeme se teda kouknout, jestli schválně tady nebudou nějaký...
To vypadá mi, jak je to dvoubarevný, hej. Jestli tady... Ah, zelená, zelená... Jo, počkej, to je tady odsud, aha. Dobře. Jestli tady nebudou... Ah, Levis! Ten nám tradne za 12 gold nuggetek lever. Nebo za 4 coiny, ok, dobře, takže tady máme teda villagera, který traduje. Máme tady doly, ok. Můžu si tady vydolovat nějaký věci, takže si můžeme tady krásně vydolovat něco, uvidíme, prosím. Je to nějaký divný ty kráso, že jakhle bouchám do toho, jak kdyby to bylo prostě... Jak kdyby to bylo... Jasně! Když to vymajnuju, tak dostanu z toho ten coin. Dobře, já jsem si myslel, že minuju tak rychle, jak kdyby to byl ten, jak kdyby to byl kreativ, víte co? Hele, už mám 2 coiny, kolik tam bylo za 4 coiny? Myslím, že u toho Levise za 4 coiny, že dostaneme ten lever. Myslím si, že jo, hej. Hej, třeba toho to vůbec nemůžu ničit, proč to nemůžu zničit? A až teď to můžu zničit, paráda. Bylo celkem divný, jaký bugnut, a tady fakt je bugnutej ty krása, to je fakt divný. Ještě potřebujeme jeden coin, to dáme snad, doufám. Tady s toho tím bugnutým. Lidi? Proč to nemůžu vymajnovat? Stále to nejde. Až teď to jde. Dobře, hele. Já tady teď ten krumpáč teď tady nechám. A jdeme si teda od něj vzít za ty 4. Jo, já potřebuji ještě ty gold nuggety. To není vůbec dobrý, takže potřebuji ještě ty nuggety. Ty nuggety potřebujeme někde sehnat, halo. Tady evidentně nebudou. Tady to taky nevypadá. Tady vzadu, tady jsme ještě vůbec třeba jako nebyli. Hele, tady máme nějakého Freda. Za 2 mi dá... Hej, počkej, kdo mi sebral ty... ...coiny? On je má u sebe von? Lidi, what? Oni mi zmizeli ty coiny? To co je? Proč mi sakra zmizely ty coiny? To je pěkně jako nefér, já jsem si tady jako odpracoval ty coiny a oni mi to někdo jako prostě sebral, nebo jako WTF? Najednou mi to prostě zmizelo z inventáře. Dobře, máme 2. Takže já ty 2 seďko nechám a koupíme si za to teda jeden ten žebřík, jo. To což jsem celkem zvědavý, hele, tady, na, Frede, dej mi žebřík, díky moc. Jeden ten žebřík, placeme tady dole, nice, a ještě potřebujeme teda jeden žebřík, takže potřebujeme stále ještě tady pracovat, bohužel musím furt pracovat lidi, jo, je to pěkně na prd, já to vím, nechce se vám tady koukat, jak tady prostě člověk neustále maká v dole, já vás rozumím, tohoto znič, díky, ještě jeden, budeme mít poslední a budeme moci jít nahoru, já jsem celkem zvědavý, kam se tam potom dostaneme, ale stejně ještě potřebujeme ten lever od toho Levise, nebo jak on se jmenoval, šup, díky moc. Dobrý, máme teda zase 2, takže jdeme si koupit ten druhej, což bylo tady teda, ano, Frede, tady to máš, díky za ten tvůj lever, a, nebo za ten tvůj žebřík, ještě potřebujeme jeden, ježišmarja, ok, ale ještě počkej, koukneme se teda někam ještě dál, jestli tady náhodou nebudeme mít nějaký další věci, což teda vypadá, že asi ne. Storage area. Sem teda si potom potřebujeme dostat, což bude celkem zajímavý, tady teda vypadá to, že taky nic tam teda není, teda aspoň já v to doufám, že to nic pod toho postejí nebude, potřebujeme se dostat nahoru, takže ještě potřebujeme poslední 2 coiny a budeme to mít hotový, tohle to bude hodně zajímavý, ty kráso, jsem fakt zvědavý, jestli to teďku dáme nebo ne, já si myslím, že asi určitě, jenom potřebujeme mít dostatek peněz na to, že jo, hrozný, takže šup, znič to. Tady znič to, jako kdybys to kopal kreativem a máš to tak. Tady máš ten krumpáč, máme 2 coiny. Frede, dej mi prosím tě ten jeden žebřík a jdeme nahoru. Frede, čau, díky za žebřík a už si nemůžu koupit žádný, už mi to tam nenabízelo nic. Takže dobrý, jdeme sem, plejsni to a jsme nahoře. Co tady máme? Máme tady gold nuggety, máme 12 gold nuggetů. Co jich značí to, že momentálně teďko si můžeme koupit samozřejmě zase tady u Levise. Za 12 nuggetů a 4 coiny můžeme koupit páčku. Takže lidi, dejte mi chvilku, já to vykopu, abyste tady furt neviděli, jak tady kopu, jak degeš, jo, tak hned jsem zpátky. Nejde, já jsem si to jakmile, jak nějak jako vykopal trošičku víc. No, nevadí, máme konečně lever, který můžeme dát na green brick, dobře. Na green brick, a to je tady, tady se na... Tak tohoto už ne. To není možný. Zase jsem šel tady tudy. A zmizely mi ty věci, viděli jste to? Tady musí být jak nějaká kamera, nebo já nevím. Já budu muset jít tou druhou stranou, já jsem předtím šel asi taky... Hej, tak tohle je fakt nefér, ale...
Tohle je fakt nefér, lidi. Já jsem si tady vykopal pracně už dvakrát. Prostě ty koj... A o co, že vědečko, to bude bugnutý, protože... No jasně. A já nemám hlavně ty gold nuggety. What? Děláte si ze mě legraci? Bohužel lidi, je tady bohužel jedna věc, co teďko musím udělat. Jakož ta hra se bugla, evidentně. A mě to sebralo jak ty gold nuggety, tak mi to sebralo prostě ten lever. Tak bohužel musím udělat jednu věc, a to, že si musím dát momentálně creative, dáme si game mode kreative. Omlouvám se, nedělám to rád, ale sem si takhle musíme dát tohleto, protože... Nevím, nějak to nefungovalo, jako... Nevím. Dobře, já se tady hodím adventure, aby to bylo správně, a dobrý, máme to hotový. Tohle bylo fakt dost divný, takže, ok, ale vzadu je tam nějaká červená bedna, a... Green brick, nice, to bylo easy. Authorized access only. Co se děje? Tady nám to nějak svítí. Super strange poťák. Mohl se vzít. Jasně, já můžu... What? Dobře. Ajaj. Lidi, parkour. Fails, jedna. OK, lidi, tak to bude na deal, protože znáte mě a parkour, jo? Určitě rozhodně znáte mě a parkour, protože já jsem známý tím, že neumím parkour. Tam se ani nedostanu, ej, what the fuck? Tu mám sem... Aha! Počkej, tu mám takhle proskočit? Tak to je docela hodně zvláštní tohleto. OK. Enable checkpoints, ano. Dal jsem si checkpointy, lidi. Omlouvám se, zapnul jsem si checkpoint, protože já neumím prostě parkour. Neumím parkour. Ano, hlavně já umírám neustále tady, takže... už to začíná triggerovat, ty kráso. Pojď sem, tak. Ano, yes, dobrý, dostal jsem se tam dál. Kam jsem si to... Dobře. Dostal... Jo, já jsem se dostal sem. Jasný. Dobře, aspoň, že už mám ten checkpoint, jo? Pojď, kámo, yes, a dostanu se a... What? Aha. Takže ještě jednou, wait, to jsem třeba jako vůbec teďko netušil, jako co mám dělat. Dobře, dostal jsem se sem, slime bloky a jsem nahoře. Jak to padá pode mnou? Hej, tak to je mega hustý, dobře, a máme se dostat tady do... Aha. OK. Takže my jsme dokončili mapu, počkej, let me out. A teď můžeme krásně vidět celou mapu. Je docela dost malá, abych se přiznal. Čekal jsem ji daleko větší. Ale byla super, podle mě byla super, i když teda byl tam menší bug teda s tím leverem. To teda jako byl. Bylo pěkně na prd, ale bylo to super. Mně se to líbilo. Takže lidi, toto bylo všechno z tohoto videa. Doufám, že se videjko líbilo, pokud to like a my se uvidíme někdy příště u dalšího zase escapeu z Minecraftu. Tak jo, mějte se zatím. Čus.